Hezký den, všechny vás zdravím, já jsem Allmobile a v dnešním díle vám ukážu, jak velmi snadno zálohovat aplikaci WhatsApp a Viber. Takže spustím si WhatsApp, tři tečky, nastavení, chaty, záloha chatů. Zde si zvolím, jak často chci zálohu provádět, takže mám nastaveno jednou týdně. Kam chci zálohovat, takže do Gmailu. Zálohovat pouze přes Wi-Fi. Kdo má neomezená data operátora, tedy bez FUP, tak si může zvolit i spodní položku. A kdo chce zálohovat i videa, tak si zaškrtne tuto položku. Já nechci, takže si ji nedávám a zvolím zálohovat. V mém případě záloha zabírala 9 MB. Jdem zpět. Nyní zvolíme Viber. Nastavení. Záloha aplikace Viber. A tady nám píšou, že se budou zálohovat pouze textové zprávy. A zálohuje se to do účtu Google, tedy na Google Disk. A dáme zálohování. Je to hotovo. Pokud bychom měli nový telefon, chtěli to načíst opět zpátky, tak dáme obnovit. A obnovit nyní. Pokud bychom chtěli zálohovat i fotky, tak dáme paměť zařízení. A úplně dole je WhatsApp, média a tady máme images a tady jsou fotky. Případně další soubory, třeba audio, to jsou nějaký třeba zvukový záznamy a podobně. Pokud bychom chtěli zálohovat fotky na Viberu, tak to je adresář Viber, média, user photos, takže fotky uživatele. A Viber Images. Takže tady si skopírujete do počítače tyhle dva adresáře, tak asi o nic nepřijdete. Pokud se vám toto video líbilo, tak ho určitě sdílejte kamarádům, což mě velmi potěší, taktéž dejte dole pod videem like a přihlašte se k odběru, aby vám neutekla žádná nová videa. Děkuji za pozornost a mějte se fakt pěkně. Čus!